této půlce jsou čtyři stanoviště. Jedna, dva, tři a čtyři. Takže ještě jednou, stanoviště číslo jedna je tady. Stanoviště číslo dva. Trojka je tam vzadu a je ten slalom z těch kyčí. A čtverka poslední, jak jsou tady to čtyři malé branky. Vidíme všichni, že? Takže teď první osmička, která půjde sem za mě na stanoviště číslo jedno. Soukup Dominik, Bílý Tomáš, Bartoň Michal, Makáček Michal, Tomáš Zdeněk, Pěltl Michal, Niníčka Erik, Ondra Karel. Takže osm lidí za mě. Tak, dobrý. Tak, vydrž chvíličku. Druhá osmička. Hoši, já to děkuji.